Krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude takový hodně v jednom, protože já jsem teďka vůbec netočila monthly favorites, protože jsem vůbec nevěděla, co tam mám dát. No a já vlastně používám ty měsíce, tady ty podzimní taky třeba furt stejný věci, protože se na něco třeba zvyknu a nezkouším toho tolik novýho, nebo prostě používám to v tahu a neměla bych vlastně co povídat v těch dalších měsících. Takže to spojím tak jako v jedno a bude to teda jakože podzimní oblíbenci. Tak jako první, k čemu se vždycky na podzim vracím, je tady tohleto co to je? Sprcháč, je to sprcháč od Dermacolu a je to tenhle ten zvoní irské kávy, který je naprosto bombastický, používám ho už od loňského roku, tak na ten podzim a zimu, protože je to taková, já nevím, mě to připomíná prostě podzim. K letu se mi to vůbec nehodí, protože to je taková jako sladká vůně. Připomíná mi to spíš kakao, než úplně jako kávu. Ale je to strašně příjemná vůně a navíc je to takový dobře hutný, že to i jako hezky hydratuje, že to nevysušuje vůbec, takže tohle je úplně skvělý a budu kupovat i dál. Pak to mám tady to tělový mlíko a je to teda od Avonu, Avon Naturals Body Care. A tohle je teda takový jako třpitkatý mlíko, což je, co je to jediné, co mi na tom třeba jako vadí, jsou tam prostě ty třpitky. Ale jinak ta vůně, konzistence, hydratace je na tom úplně skvělá. Vypadá to teda takhle a mají to jakože i v sadě ještě s takovým tím peelingem, který je taky naprosto mužský. Vůní to prostě krásně vanilkovo, čokoládově a je tam i z kořice, takže proč ne? Je to takový jako dvoubarevný. Nevím, jestli to uvidíte, asi ne. Prostě z toho leze taková jako, nevím, je to tady někdo nakreslený? Nemají, no je to takový dvoubarevný, prostě taková duha z toho leze. Ale to strašně fakt příjemný na těle, až na ty třpitky, teda to nevypadá moc dobře, když máte na sebe takhle jednu vedle druhý třpitky, tak to jediný mi na tom třeba jako trochu vadí, ale jinak je to fakt skvělý. Další věc na hydrataci, tu mám tady tenhle ten krém na ruce, je od Balei a je to teda tady tenhle ten heřmánkový, který je naprosto nádherně voní. Mně voní jakože heřmánek. To je fakt hezký a není to ani převoněný, bála jsem se, že to bude třeba taky nějaký moc aromatický, když jsem k tomu čuchala, ale vůbec ne, je to fakt jemná vůně. A je to takový jako masnější mi přijde. Doporučím to spíš třeba na noc, aby se vám hezky zhydratovaly ruce, protože pokud chcete jako jít hned potom něco dělat, tak ty ruce jsou strašně takový masný, docela pomalu se to teda vstřebává. Ale fakt hezky to hydratuje, když přes den mi to třeba nevyhovuje, ale když se to dám fakt před spaním, tak mi nevadí, že mám ty ruce masnější, jenom se zbudím a mám je krásně jemný, hebký. Takže na to je to úplně super a i ty kůžičky kolem nechtu třeba pak nemám takový vysušený po té noci. Takže tohle fakt skvělý. Jako další věc tady mám od Dove, je to šampon, byl teda v Transboxu. A tohle je pro poškozené a extrémně namáhané vlasy. Je to tady stínový řady. Já jsem už nějaký šampony od Dove měla a byly superový, fakt Dove, jako tady ty šampony umí. Vůně úžasná, taková ta klasická, nevím, šamponama mi to tak přijde. Nevím, k čemu bych ho popsala, přijde mi, že hodně drogerkový šampon takhle voní a hlavně teda ty Dove, všechny od Dove voní takhle. A ty vlasy to fakt krásně jako umyje, pak jsou takový jemný, lesklý, jako vidím rozdíl, že jsou fakt takový jako vyhlazený, takže určitě zkuste, pokud máte takový jako suchý vlasy, hlavně teďka třeba před tou zimou už ty vlasy jsou takový jako namáhaný, jak přecházíte z tepla do zimy, tak už to moc dobře nedávají a tenhle šampon vám to pomůže tak jakože překonat. Další věc na vlasy samozřejmě, musíme teďka pečovat o ty vlasy, hlavně o ty konečky, které se jako vysušují, když venku třeba mrzne už ráno, tak ty vlasy tím samozřejmě trpí přechody z tepla do zimy. Navíc teď mi hodně i teda jako padají úplně jako extrémně, nevím, asi je to po tom letě a je to teda fakt jako šílený, divím se, že nějaký vlasy ještě mám. A na konečky používám teďka tady tenhle ten olejček od Oriflame, který taky byl teda v Glensboxu a úplně jsem se ho zamilovala, ježišmarja, ale ta vůně.
To je něco neskutečného. Strašně krásná vůně. Nevím, k čemu bych ho přirovnala. Kadeřnictví. Všechno z kadeřnictví hezky voní a tohle mi prostě připomíná kadeřnictví. Bacha na to, abyste to nenonesli fakt hodně, protože stačí stříknout třeba o jedno víc a už máte vlasy mastný. Takže fakt jen tak na konečku hodně z dálky, aby se to hodně jenom rozprostřelo, jen tak lehce. Určitě není nic blízka a stříkat to nedoporučuji, protože jsem pak vypadala tak jako taková mastná myška. Takže to už ne, už vím jak moc toho aplikovat, aby ty vlasy byly jako vyživený, ale nemastný. Takže ten je úplně super, je tady ten olejíček a nádherně voní, úplně luxusně. Používám ho teda před foukáním, ono se to pak aspoň tak jako rozčiše a jsou takové krásně lesklý. Pak už tu mám teda dekorativku a zase jsem začala používat tady tenhle ten můj oblíbený make-up od Rimmelu Lasting Finish, tady tenhle ten, který krásně hydratuje, vůbec právě nevysušuje, nějak moc se neusazuje ve vrázkách, je fakt takový jako lehkej, že vám tu pleť úplně nezaplácne a zároveň i trošičku zakryje, takže tohle je taková dobrá varianta a i ten odstín mi teďka sedí s tou Ivory, takže nějaký hodně světlý. Pak tu mám řasenku, je to teda od té nový značky Trendy Rap a má takové fialový víčko. A hrozně se mi právě líbil ten kartáček, že je takový jako zajímavý, že takový jsem ještě nikdy neměla. Vypadá teda takhle, což je takový hodně netradiční. Je takhle do špičky, ale krásně se s tím právě dostanete jako do vnitřního koutku oka k těm řasám. Pak hezky je rozčeše, vůbec je neslepuje a docela je zahustí, takže já mám teďka vlastně na očích. Fakt jako se mi s ní dobře pracuje, možná vám to přijde slepený, ale mně se takhle ty řasy prostě líbí, nepřipadá mi to nějak jako extra slepený. Slepený řasy si představím ještě trošku jinak, tohle takový jako objemný, což se mi líbí, takže to určitě doporučím, je super. No a pak už tu mám teda samý rtěnky a nějaký produkty na rty, který jako používám právě teďka často a každý den třeba do práce. Tak, mám tu rtěnku zase od Trendy Dab. Hned jsem si ji zamilovala, protože je naprosto úžasná. Mám ji teďka teda na rtech. Je to taková hnědo, lehce do fialova, což já jako na podzim prostě můžu. Vypadá takhle. A je fakt jako mega hezká. Mám ještě takhle svočnu, ať ho vidíte. Nevím, jak to vypadá na té kameře, ale je to fakt taková hnědomov. Zajímavý odstín. Tohle teda odstín 470, ale má být matná, což jakože úplně jako není 100% matná, ale ani není úplně lesklá a nevysušuje právě, což se mi na ní hrozně líbí. Bála jsem se, že bude strašně vysušovat, že bude zvýrazné takový ty šupinky na rtech a vůbec tohle to právě nedělá a navíc je skvěle pigmentovaná, hezky se s ní pracuje, super. Další moje oblíbená, to taky teda používám docela právě teďka často i do práce a tohle teda od, ježišmarja, Maybelline odstín 445 Ginger Spice a dole mají právě vždycky takhle i odstín. No a je to taková hnědobronzová s takovýma zlatavýma třpitkama, což jsem si říkala, že to bude vypadat prostě příšerně, ale na ten podzim se to prostě hodí, hlavně teda tady k tomuhle tričku, to prostě sedí úplně dokonale. Je taky hrozně příjemná na rtech. A ty třpitky tam nejsou tak výrazný, jenom je to prostě takový jako lesklejší. Což mi teda vůbec jako nevadí. Naleskne se až tak, ty třpitky tam jsou fakt jako decentní. Takže tohle je super. Další oblíbená rtěnka, co teďka hodně používám, je od E-Style. Ty jejich obaly se mi teda vůbec nelíbí, ale rtěnka samotná je teda skvělá. A tohle je odstín 04 Camellia. A je to taková fialová. A má v sobě teda takový lehoulinký třpitečky, takový dost stříbrná, ale úplně tak jemný, že to tam ani jakože nevidíte. To vypadá teda takhle. Taky vám ji svočnu. Taková hodně krémová, což je i vidět, jak se leskne. Oproti tý matný třeba. Ale fakt hezká. No a poslední rtěnka, kterou taky teda použijem pořád, a to je teda od Umi. Ti mají teda taky krásný obal,
A i ten Trendab se mi líbí, ten je zase takový matný. A tohle odstín 41 mesmí. A zase taková hnědomov. Což já jako prostě můžu takový odstíny. A tahle taková fakt jako úplně jemná. Tahle je víc taková do růžova, když to tady to je víc taková jako do hněda. No a pak k tomu používám nějaký konturky, a to tady mám teda 3. A jako první tady mám od Essence, v odstínu, ježišmarja, kde oni to mají? Jo, Girl Next Door 08, což je taková fakt jako nude, beržová, taková světle hněda, nevím, jak bych to nazvala, spíš nude. To je taková úplně jako až skoro nevýrazná. Taková světlonce hnědá, mám tady dole. Ta na rtech třeba není skoro ani vidět, ale fakt jako je co dobrý pod rtěnku. Ta druhá je taky od Essence. A tohle je odstín 07 Plum Cake, to je taková zase fialová, taková mauve. Já tady ty tušky úplně miluju, ta Essence jsou fakt skvělý. No, to je taková, ta právě docela používám teďka tady pod tu od Trendy Daptone teďka. A poslední tady mám od E-Style. A ta je taky taková hodně podobná tý od Essence, tady tý fialový mov. A tady ta je ještě trošku fialovější. Tak a tohle to byly teda celý oblíbenci za podzim. Pak udělám třeba buď za prosinec, nebo až příští rok nějaký oblíbence. Uvidím, co se mi nastřádá, jestli se to nějak obmění. A já doufám, že se vám video líbilo. Zase se s váma těším u dalšího, mějte se krásně a příště. Ahoj!